Tak věrující lidi, kteří tady posadí, jo, jdete pracovat. Tak, příjemný zážitek, poslední choreografie, která je tady, jak se Mája narodila, kterou vás zatančí RK Crazy. Zdravím vás ve spolek, těší mě vidět. Jak vidíte, jsem ruční koník a jmenuji se host. Doufám, že se vám líbí, a jestli ne, musíte si na mě zvyknout, budeme se spolu často vídat. Život ručního koníka je někdy pěkná ruta, to mi věříte. Představte si, k jídlu jim samá tráva a k tomu občas pár kytiček, to není moc velká zábava. Matýlek, to jako každý den. Ale tam letí včely, byli zvírat na luce, ale se ne. Jsou to pilná stvoření, nestačí se milit. Tady je máme, pracej se do kůru. To jsou bezbořačky? I když mají naprilo na pozdrav, by odpovědět mohli. A Ježíšo, jdeš na procházku? Na to jsem si bez mluvit, že ho odpověděl, ale on totiž ještě neumí vůbec mluvit. Je jako malé děti, otevře pusu jenom, když chce, aby jí do ní spadlo něco k smutku. Já vím, že ve snu od
sobie snim tajemu. Z niebiena słońca wręczu, co pomalu jadzi. Pojdę jak miłaś go, odpoledne. Takže dámy a pánové, já se tady s vámi, abychom se loučili.